Můj režim je absolutně nepravidelný, tím bych asi začala. A napadlo mě třeba, jaká byla Natálka malá a jaká je Natálka velká a co by ta velká Natálka řekla té malé Natálce? Neznamená, že prostě nepřijímám ty věci, jak byly. Všechno má prostě svoji cestu a každý člověk si těmato věcma prostě z nějakého důvodu opravdu musí projít. Naši řekli, musíš tady se ve 20 vdát, 25 postavit barák, porodit děti. Tak já jsem si své pády na dno taky prožila. A myslím si, že tam jsem já řekla, že musím něco zásadně změnit, protože jinak mě to zničí. Milí přátelé, vítejte v podcastu Šťastná hvězda. Dnes mám tady úžasného hosta, Natálii Tichánkovou, která je herečka, zpěvačka, úžasná talentovaná žena a hlavně anděl. Vím, že je anděl, protože s ní mám tu čest spolupracovat a já jsem moc ráda, že si přijala pozvání. Vítej. Já děkuji za pozvání. A jak se dneska máš? Taková obvyklá klišé otázka, ale vím, že teďka máš dost mazec, tak by mě zajímalo, jak to všechno probíhá. Mám se krásně, děkuji za optání, ale jsem celkem dost unavená, protože je toho fakt hodně. Ale je to takové krásné, plodné pracovní období. Já vím, protože vlastně teďka v těchto dnech finišuješ vlastně se zkoušením, tak nám třeba řekni, co to je. Je to muzikál Evita, který bude mít premiéru teď v pátek 23. ledna. A děláme to tady u nás v Moravském divadle v Olomouci. Já mám tu čest stvárňovat roli Evy Peron, takže teďka jdeme do finále a finišujeme. A budeme dělat všechno pro to, ať je to ta nejkrásnější věc, co se tady v Olomouci za poslední dobu udála. Určitě, už ty plakáty byly nádherný, to jsem ti říkala, že jsou prostě wow a moc ti to tam sluší. Děkuju. A chtěla jsem se tě zeptat, jak se ti zpívá ten text v češtině? Asi s tím jako nemám problém. Ten překlad je vlastně celkem přesný a krásný, takže asi si nevybavuju, že bych s tím měla nějaký jako zásadní problém a já jsem doposud ještě předtím, než jsem zjistila, že hraju Evitu, tak jsem asi jako mnoho jiných lidí, stejně jako já, znala jenom písničku Don't Cry for Me Argentina. Přesně. A trošku záchvěv nějakého filmu s Madonou. Ano. Takže vlastně jsem si tím procesem procházela společně s tím od začátku a vlastně jsem to tak přijala, že to je v češtině a já mám ráda, když to takhle je, protože určitě člověk může předat to sdělení mnohem v širším měřítku, než když se zpívají třeba opery v italštině a jsou tam jenom titulky. Myslím si, že je super zpívat ve svém rodném jazyce. Jo, já si myslím, že to diváci určitě ocení. A já vím, že třeba Madonna se na to docela připravovala, že nějak to popisovala, co všechno pro to dělala. Ty jsi měla nějakou zásadní přípravu, nebo jsi jela scénář a prostě poslouchala, co ti říká pan režisér? Zásadní přípravu, tak určitě jsem si to musela nějakým způsobem nastudovat, jasně, což je samozřejmě v tom té práce herce, nebo ať už muzikálového, nebo činoherního, nebo operního, to je jedno. Takže musela jsem si to nejdřív nějak naučit, abych mohla být svobodná právě v tom procesu zkoušení, pak už s tím režisérem a nechodit tam s textem. Já mám ráda tu svobodu na tom jevišti. Takže jsem se snažila co nejrychleji ty věci naučit, abych pak na tom samotném jevišti nebo na té zkušebně mohla tvořit už vlastně svobodně, bez toho, aniž by mě omezoval text. Jasně. A snažila jsem se nějak jako udržovat fyzicky, protože i po té operaci s kolenem je to někdy pro mě náročné, takže a je tam takové číslo Buenos Aires, které je takové docela dost taneční. Tak ať to udýchám, ať to uspívám, udýchám a utančím, tak asi takhle. No ale ty jsi takový turbo, protože ty nejen hraješ a zpíváš, ale prostě pořád někde běháš a moderuješ. A já jen prozradím divákům, že vlastně spolupracujeme, že tě zastupuji manažersky, což je pro mě velká čest a děkuji ti za tuto příležitost. A proto vím i třeba nějaké věci za zákulisí, ale naši diváci to nevědí, takže možná by si mohla říct třeba trošku svůj režim,
režim, jak to jako vůbec v tom životě máš. Jo. Můj režim je absolutně nepravidelný. No. Tím bych asi začala. A právě proto tě mám, protože neumím úplně time management, podle mě. A to je v pořádku. Je toho moc, ale vlastně mě to naplňuje, jak je toho moc. Můj režim, já asi nedokážu takhle jako zhrnout svůj tradiční den, protože žádný můj den není tradiční. Asi tak bych to řekla. A tak to máš asi ráda, že jo? Jo, já nesnáším stereotypy, ano, absolutně to chápu, nesnáším. To máme stejně. To by mě úplně zničilo, jako chodit třeba fakt nějakou povinnou pracovní dobu od 9 do 5 a pak já asi mám ráda, že to je tak všechno vždycky trochu jinak a nečekaně. Takže ale v základu teďka tyhle dny, které jsou kolem Evity, tak vlastně ráno vstanu, jdu do divadla na zkoušku nebo na generálku a večer teď se mi ten minulý týden dařilo to, že jsem ještě jezdila hrát do Ostravy muzikál Elizabeth nebo Jesus Christ Superstar, anebo jsme s kapelou měli ples, takže se to točí hodně kolem práce. A když jsme u té Elizabeth, tak ty jsi byla v širší nominaci Natálii. Jaký byl pocit být v té Praze a prostě zažívat to slavnostní prostředí? Jako? Určitě jako to je nádherný pocit. Já jsem si hlavně vzpomněla na to, že úplně poprvé jsem Natálii doprovázela moji výbornou kamarádku a učitelku zpěvu Lucku Bergerovou. A to já nevím, jestli to bylo třeba 15 let zpátky. A ona tu Tálii vyhrála a já jsem tam seděla, byla jsem na ní tak neskutečně pyšná. Takže když jsem si tam sedla a seděla jsem tam za širší nominaci a vlastně se to týkalo z části jako ten večer mě a ne, že jsem někoho doprovázela, tak to byl takový zajímavý pocit. Jako hezký. A já vlastně fandím všem těm lidem, kteří nějaké to ocenění dostanou nebo vyhráli nebo celkově byli nominovaní, protože ta práce není jednoduchá. Určitě. A myslím si, že je fajn, když to někdo ocení nebo může jim za to prostě takhle touto cestou třeba poděkovat. Tak já si hlavně myslím, že kultura národa je dost zásadní věc a že jako kultivovat kulturu národa je velmi zásadní a jako, že bychom to měli jako nějakým způsobem podporovat všichni, takže díky za to, že to děláte všichni. Nás to baví, takže děkujem, že můžeme. Ano. Super. Takže předpokládám, že v tom tvým nabitým programu vlastně vůbec nemáš čas na nějaký stresy, jako typu, jakože co já nešťastná budu dělat a podobně, protože tam se na to, protože jsem dneska ráno četla, že dneska je Blue Monday, nevím, jestli víš, co to je teda. Ne, ale blue, tak je to jak blues, takže asi nějak, že jsi smutný, zádumčivý nebo něco? No přesně tak, to má být nejdepresivnější den. A já naštěstí teda i díky tomu, že dneska svítí hezky sluníčko a je to tak jako... Konečně. No, a že i když je to pondělí, tak vlastně to Blue Monday nepociťuju, ale někdo to nějak spočítal, že je to určitou dobu po Vánocích a prostě v peněžence prázdno a do dovolené daleko a takové věci. Takže jako logiku to dává. No, ale asi to neřešíš, ne? Takhle. Jako takhle asi ne. To asi se nad tím nestíhám zamyslet. Já si myslím. Ale jako jestli mám stresy, tak třeba když ti na něčem záleží, tak vždycky k tomu jsou doprovázené tyhle stavy nebo tak. Takže třeba jestli jsem nervózní z premiéry Evity, ano jsem, protože moc si přijdu, ať to vyjde. Ale doufám, že to je v nějaké té zdravé míře, která je potřeba. A jak ten stres zvládáš? Protože já jsem třeba slyšela, že někdo má takovou techniku, to mi říkala někdy nějaká herečka, že třeba tlačí nohu do země, aby jako vyrovnala nějaký tlak a někdo dělá prostě nějaký dýchací cvičení. Máš něco takového? V muzikálu ano. A vlastně i v činohře. V činohře, ale nemám to asi jako na zbavení stresu. Potřebuji se vždycky soustředit, já si potřebuji zopakovat celý text, ať jsem klidná. Vždycky předtím. A potřebuju se rozmluvit, ale tak to je asi klasika, prostě jsme herci. Nemůžeme tam trošku mluvit jak prasata. Jasně. Ale... nebo čuňata, nebo jak to chcete říct, to je jedno. V pohodě, tady se může. takže tak. A v muzikálu mám, tak tam se samozřejmě rozespíváš. Jasně. Ale třeba konkrétně ta Elizabeth je pro mě taková, taky tam bývám nervózní každé představení, protože nastupuju v půlce první půlky, takže člověk musí udržet koncentraci prostě, kdy už všichni hrajou a jsou tam a já čekám v té šatně, že už bych aj šla. Tak tam mám dechová cvičení.
A snažím se jako, kromě rozespívání, vlastně mám takové, že se celá rozhýbu, rozcvičím, protáhnu se fakt, protože ono to na ten dech a hlas má vliv, dle mého. A pak mám dýchací cvičení, že se vlastně 3x až 4x prudce nadechnu za sebou, zadržím dech na 7 a pak to pomalu na 8 vydechuju. A snažím se tím tak nějak jako dostat do klidu a do koncentrace. Tak to, ale můj zaručený lék na to, jak se zbavit stresu, je to, že když už vejdu na to jeviště, tak mi nikdo nepomůže, takže už na to kašlu. Jo. Tak já jsem se ptala, jestli nemáš třeba nějakou vychytávku pro naše diváky a posluchače, protože kolikrát třeba, když jde někdo jenom na nějakou schůzku obchodní, tak může být nervózní a třeba jako by se mu hodilo něco takového. Já třeba znám takovou kotvu, že se tak jako ukotvím, že prostě si říkám, ano, jsem tady a teď nic se mi neděje, prostě jsem připravená, je to v pohodě. Takže něco takového třeba. Já jako mám zaručený lék fakt ten dech. Tu práci s tím dechem, jako začít se soustředit na ten nádech a výdech a najednou se to fakt jako tak nějak vyčistí. To nikdy neodejde, když je člověk nervózní a záleží mu na tom, tak vždycky tam ty motýlky v břiše budou. Jasně. A tak to je hezký, motýlky v břiše. Tak jo, tak dokud to není nějak jako, že to toho člověka fakt dostane do nějaké křeče nebo paralýzy, tak si myslím, že to je fajn to někdy jako přivítat, ten stres. Říct mu, jo, je to dobrý, asi mi na tom záleží. A já jsem přemýšlela o tom, jaký otázky ti budu pokládat, protože jsem se na tebe připravovala, přestože se známe. A napadlo mě třeba, jaká byla Natálka malá a jaká je Natálka velká. A co by ta velká Natálka řekla té malé Natálce? Jestli třeba takhle jako, víš, jakože třeba byla holčička, když jsi vysnívala, co budeš, jak budeš žít, a ta velká by teďka mohla říct té malé Natálce, hele, jako, ale všechno se nám splnilo. Nebo třeba ještě jsem to posunula trošku dál. To je dobrý, to je dobrá otázka. Nebo třeba neboj se jít a udělat tohle a tamto. Jaká byla malá Natálka? Jakože, já jsem podle mě byla dobrá. No, určitě byla takový čertík, jaká jsi ale do já jsem jako asi od malička byla takový smíšek a člověk, který jako rozséval nějakou pozitivní energii. Naši mi přezdívali sluníčko a pořád to tak myslím si je. Protože mám od malička nastavený ten život, tak vlastně ti spíš do toho pozitivna. Ať už se dělo cokoliv, ale to neznamená, že nedokáže být smutná, nebo že prostě nikdy není debka. Ale jakože nějak to dokážu od malička brát s lehkostí. Jaká je velká Natálka? Myslím, že v některých věcech jsem fakt jako pořád stejná, ale zásadně jsem se změnila v tom, co mě ovlivňovalo. Protože jak jsem byla malá, tak tím, jak jsem byla prostě smíšek, všem jsem předávala energii, tak jsem si myslela, že musím být tady pro všechny, všem dělat lepší den, prostě všem pomáhat a fakt jsem dlouhou dobu zapomínala na sebe nebo na to, co vlastně chci ve finále já. Takže kdybych jako mohla něco říct malé Natálce a ušetřit si nějaký čas a nebýt jako, neřešit to až jako v pozdějším věku, tak ji učím větší sebelásce a nějaké sebehodnotě. To je důležité. Takže to bych jí řekla bych, ať se má ráda a zkouší prostě hledat to, co chce opravdu ona a nejen se v uvozovkách zavděčit všem kolem a mít jako to poslání dělat lidi kolem sebe šťastným, ale trošku zapomíná na sebe. Takže asi bych jí řekla tohle. No a to jsi mi hezky nahrála, protože ty si vydala s kapelou For Good teďka aktuálně nové album, které se tady tímto tématem tak trošku zabývá, takže... Moje terapie. By bylo super, kdybychom si o tom trošku popovídali, protože ty texty jsou velmi zajímavé. Myslím si, že pro velkou část lidí určitě inspirativní a vlastně ta tvoje cesta byla určitě nějaká, jakože tak jak každý člověk jde tím životem a říká se, že vlastně díky těm všem zkouškám, které přicházejí, tak vlastně jsme takovým člověkem, jakým jsme dneska, takže ono jako všechno je, jak má být, ale přece jen některé věci bychom si třeba z toho života rádi
bo rádi všichni jako vymazali, i když bychom to zase potom nebyli my, takže třeba zkus nám jako říct něco o tvé nové desce a jak to vznikalo a třeba i ten proces, jestli jsi byla se vším spokojená, jak dlouho jsi na tom pracovala a tak dál, tak zkus to. Ten proces je dlouhý, ale jako krásný vlastně všechno to. Já souhlasím s tebou, to, že bych svojí mladší Natálce řekla, ať se má víc ráda, nebo ať zná nějakou sebehodnotu, nebo si některé věci nebrala, neznamená, že prostě nepřijímám ty věci, jak byly. Všechno má prostě svoji cestu a každý člověk si těmato věcma prostě z nějakého důvodu opravdu musí projít. Otázka je, jak to my přijmeme, jestli si z toho něco vezmeme, nebo se budeme točit v kruhu nebo ve spirále a pořád se nám budou vracet ty stejné věci, dokud se nepoučíme. Tak to bychom se tady mohli bavit hodiny. Takže já to jako přijímám, ale z tohohle hlediska, kdy jsem asi já se hodně změnila v tom náhledu k sobě, v tom přístupu k sobě. A myslím si, že pak se některé věci změnily i navenek. Tak o tom je to album. Je to o tom najít tu cestu k sobě, přijmout se i s tím, co jsme udělali a nejsme na to úplně pyšní, umět si odpustit, na základě toho odpustit jiným lidem, zároveň vidět ve světě to, co je hezké a jít jako vpřed, vidět, žít tady a teď a nebýt buď ukotvený v bolestech z minulosti nebo z nějakých chyb, anebo si strašně plánovat budoucnost, která když nevyjde, tak pak jsme zklamaní. Přesně tak. Tak asi je to o tom mojem přerodu osobnostním. Nebo jako pořád jsem to já, to jako neznamená, že malá Natálka byla někdo jiný, pořád jsem to já, díky bohu. Pořád si myslím, že smýšlím pozitivně a moje srdce zůstalo takové, jaké je, jenom já jsem ho dlouho neposlouchala. Tak bych to asi řekla. Byla jsem za takovým nějakým zvláštním sklem, jsem žila. Takovém tom, co jsem si vybudovala, jak by to mělo asi být, jak bych měla žít, aby všichni byli spokojení, co bych měla dělat. A přitom jsem si to jako dělala já sama, to nebylo jako na mě, vždycky si to děláme my sami. No, přesně tak. To není, že mě, já nevím, naši řekli, musíš tady se ve 20 vdát, v 25 postavit barák, porodit děti. Takhle to není, ale já jsem cítila nějaký zvláštní tlak na svoji osobnost, že se musím chovat podle toho, aby byli jako spokojení ti druzí. Jasně. A aby mě všichni měli rádi. Tak když mě nemáte rádi, tak je to v pohodě, já to přijímám. Teď už to přijímám. A přitom zásadně je milovat sama sebe na prvním místě a pak nás teprve můžou milovat ostatní, že jo? A ono se to tak krásně říká. Ano. Ono se to tak krásně říká. Já ty věci jsem dokázala pojmenovat, já jsem o tom dokázala mluvit, ale vlastně dokázala jsem poradit všem ostatním, ale vlastně jsem to neuměla u sebe. Nebo moc jsem si to přála, ale asi nedozrál ten čas do té doby. Takže prostě jsem to měla začít řešit až teďka v tuto dobu, nebo prostě ty 3-4 roky zpátky, kdy se stal fakt takový převrat, nebo něco jako. Myslím si, že jsem si dokážu říct, že sama pro sebe, protože každý máme jiné v uvozovkách životní tragédie nebo věci, co jsou podle nás pád na dno, tak já jsem si své pády na dno taky prožila. A myslím si, že tam jsem já řekla, že musím něco zásadně změnit, protože jinak mě to zničí. A hlavně, že to nejsem já. Že vlastně mi v tom chvíli je dobře a pak začnu od něčeho utíkat. Víš, jako, že pořád jsem tak divně proplouvala. No a myslím si, že bylo na čase si otevřít tu skříň s těmi kostlivci, podívat se i na tu minulost, i na ty věci, na které třeba nejsem pyšná, nebo které jsem vytěsnila, nebo prostě věci, které mě ublížily. A já jsem se podle toho pak nějak jako obrnila nebo chovala, což zas ubližovalo mě. Ale tím, že jsem otevřela tu skříň, tak jsem začala ty věci čistit. Začala jsem hledat tu práci, jak kdyby, nebo ten vztah k sobě a k tomu, kdo jsem, abych byla šťastnější a byla jsem jako šťastná ve svém těle, ve své duši a věděla jsem, že to, co dělám, jsem já, neovlivňovaná nějakými traumaty nebo věcmi, které prostě, podle kterých jsem si udělala nějaký můstra, chovala jsem se tak. A nebo hledala prostě cestu, jak jinak to zaplácávat.
A o tom je vlastně písnička Zrozena z popela svým způsobem, z části z toho alba. A celé to vlastně prochází těmi stíny, těmi prostě to všechno, to album je vlastně vztahy, nějaké nepovedené situace, chování, věci, co mě dotvořily k tomu vlastně vidět nebo jít za tím světlem. Já si myslím, že to tak jako je, že jako tady jsme proto, abychom byli šťastní. Ale šťastným se uděláme jenom my sami. Přesně. A to pozlátko nebo ty věci kolem, které si můžeme dlouhou dobu nalhávat, že jsou vlastně fajn a že přece nás baví, nebo přece tak to je, tak to má být, nebo tak by to mělo být, protože se třeba neodvážíme udělat nějaké kroky, vlastně neznamená, že jsme jako šťastní. Určitě. A minulost už není, budoucnost ještě není, a je jen tady a teď. Takže vlastně to album je taková moje terapie. A myslím si, že se v tom hodně lidí může najít, když to srdce otevřou. Já myslím, že to je to. Já jsem se bála otevřít svoje srdce, byť jsem si myslela, že ho mám úplně otevřené, jsem v pohodě. Jo. Já jsem jako si nemyslela, že mám nějaký zásadní problém. Tak jsem si říkala, no, že to jsem asi já, nebo tak nějak. No a pak, jak člověk začne jako rozbabrávat věci jako uvnitř sebe a dívat se na to trošku s nadhledem, tak jasně, že projdeš naštváním, ublížením, než dojdeš k té cestě, to musí odpustit a říct si, no holt, už to nezměním, byť na to třeba nejsem pyšná, nebo takhle, ale každý to máme, nebo jakože prostě už jako co, nepřijdete za člověkem, který vám před 15 lety třeba radikálně ublížil, abyste mu jako odpustili, nebo ho pošlete jako někam, jako proč, to není jak kdyby ta cesta k tomu jako vyléčení se nějakých věcí, jo. Takže prostě ta cesta jako přes sebe samotnou a to najít jako sebe, to štěstí a vlastně vnímat jako tu přítomnost tady a teď. Já vím, že se o tom strašně mluví, je to klišoidní, blablabla, ale fakt to tak jako je. Jako já nevím, jestli teď odsud, jak skončíme podcast, jestli mě třeba nepřijede auto. No ale řeknu si, jo, super, dopoledne, to bylo tady s Renčou, pokecali jsme. Jakože já si z toho dělám legraci, já nechci být jako fatální, ale prostě je to tak, my máme jenom přítomnost, prostě tady a teď a děláme to tak, jak nás to baví, ať nás to naplňuje a děláme to, co chceme, protože ten život jako je fakt neskutečně rychle jako utíká. Rozhodně. A já jako pocituju teď, že to jako ještě nabírá nějakou, buď se ta země jako otáčí rychleji, protože já mám pocit, že ten den rozhodně nemá 24 hodin, ale tak třeba 16. A že vlastně nic nestihnou, už je tma, jako jasně, že to počasí tomu také nepomáhá, ale víš, takže to jsou, já jako chci těm lidem skrz ty písničky dodat nějakou kuráž, nebo prostě, že v tom nejsme v tom sami. Jasně. Každý prožíváme nějaké věci a podle mě ta hudba je jako neskutečný lék. Určitě, to souhlasím a to bych podepsala. A ty jsi zmínila písničku Zrozena z popela, která má samozřejmě fantastický text a také je tam velmi zajímavý videoklip, který tvořil Boris, se kterým si dělala vlastně Boris Karloff pro posluchače, který vlastně to vytvořil pomocí umělé inteligence. A možná by bylo zajímavé se taky jako podělit, jak takový klip vzniká, protože ty si mi to povídala, ale samozřejmě budu ráda, když to tady zopakuješ, protože určitě byl jiný než standardní videoklipy. To určitě je a obecně myslím si, že spolupráce jako s Borisem Karloffem byla jako magická jistým způsobem. Nedokážu si představit, že by na tomhle albu dělal vlastně někdo jiný. A spoustu těch písniček, které v tom původním konceptu byly pro něj připraveny, tak vlastně se nevyužili a napsali se pro tento koncept jako úplně nové. A on je čaroděj, Boris je takový, on je fakt jako v dobrém slova smyslu démon. No, to je jako ta práce s ním jako neskutečná. Takže já myslím, že i celá kapela, i já jsme si s ním jako moc sedli a je to člověk, který jako ohromně umí. A přesně v té atmosféře těch věcí, jako tou produkcí a vším a část písniček nám pomáhal ještě jakože doaranžovával. Tak tomu dal ten punc. To album je takové prostě dirty, takové špinavé. má ten zvuk těch 60. let. Já jsem to nahrávala na ten mikrofon od Ella Fitzgerald z 56. A celá ta produkce má tady tenhle vibe. A to mě na tom neskutečně baví.
protože další album, co pak přijde, bylo s jiným producentem, s Markem Rakovickým a to bude absolutní zas čistota, tam slyšíte i špendlík spadnout. To bude jakože, to bude úplně ten clear pop. Takže to bylo takové zajímavé 2 protiklady, když jsem teďka odbočila. Ale vlastně to byl jeho nápad, protože Boris nějak začal, co jsem pochopila, tvořit věci pomocí AI, nějaké videoklipy a hodně ho to jako bavilo. Říkal, že by to chtěl zkusit a že v tom vidí nějaký příběh zajímavý. A že by to na tuhle písničku zkusil udělat, tak říkám, no tak jo, já jsem si to do té doby nedokázala představit. Takže jsem mu nahrála na video vlastně, jak zpívám celou písničku front, pak do boku, pak nějaké detaily a on to prostě naskládal do toho videoklipu a vzniklo to, co z toho vzniklo. Takže je to takové... A je fakt zajímavé, že někteří lidi, i co mě znají, vlastně jako nepoznají, že to nejsem já, což mi přijde docela jako já to samozřejmě znám, ale takže taková magie, no. Na jednu stranu trošku děsivá, to AI je pro mě trošku jako strašidelné, že kam až to jako půjde, ať to zase úplně jako... ať to nepřepálíme, že? No, ale vlastně je to taková jako... Je to zajímavé. A je pravda, že kdybych chtěla natočit takovýhle klip tady v tomhle duchu, tak se asi nedoplatím, si myslím. A neumím jezdit na motorce, takže nevím, kdo by to za mě. No, určitě dáme divákům a posluchačům odkaz na videoklip do popisku, takže se můžou podívat, ať tady nemluvíme o něčem, co neviděli a můžou sami posoudit, jak to jako bylo a jak se to povedlo. Já jsem nedávno psala na vlastně různé festivaly, nabídku tvé tvorby, samozřejmě tvé a kapely For Good, se kterou vystupuješ. A já jsem tě popisovala jako anděla s ďáblem v těle. Takže si myslím, že právě máš spoustu tady těchto vlastně tváří, přitom to myslím jako v tom nejlepším slova smyslu. A jak jsi říkala vibe, tak jestli si pamatuješ, když jsme vybírali outfit na poslední koncert, tak se říká, ale ty musíš být prostě vibe. To je jediné moderní slovo, co jsem se naučila, jinak tady ty 6-7 Sigma, moc tomu nerozumím. Jo, já taky ne. I když tady Jirka se mě to snažila jednou vysvětlit, ale ano. Co je Sigma? Takže vlastně, vibe, ano. Vibe a já jsem se tě chtěla zeptat, jak se cítíš, když vyjdeš na pódium, když zpíváš, jako ne u toho divadla, to jsme si vlastně řekli, ale když je to koncert a ještě tvé tvorby a s tvojí kapelou, je to jiné? Jako asi předpokládám, že jo, ne? Jako v čem myslíš jiné? Ten pocit, jako že teďka prostě tam, jako nedávno jsem tě viděla, jak tam prostě kalíš AC/DC třeba. Což bylo boží, mimochodem. No. Jako zpívat vlastní tvorbu je to určitě jiné. Je to určitě jiné, protože je to naše a vychází to ze mě, není to jako něco reprodukovaného. A já si myslím, že to dokážu těm lidem jako o to osobněji předat, když je to jako věc, která vychází z nějaké mojí osobní zkušenosti. A myslím si, že i kluci to prostě jako mají rád. Tak Jeff samozřejmě skládá a píše. Ten má na tom jako ten úplně největší podíl na celém tom albu. S Tomem jsme to vždycky hodili do nějakých těch produkcí a takže s Tomem, s naším basákem. A Jarda je náš kytarista Jeff. Takže je to jako spíš ten pocit toho, že tam je někdo, kdo to poslouchá, kdo ti za to zatleská a jako kdyby jde s tím, nebo si to nedej bože někdy jako díky bohu i zaspívá, tak to je asi ten největší jako pocit nějakého jako, ne zadosti učinění, ale takové to je úplně, že mě fakt jako zahrne taková ta láska, ten pocit, že ty věci mají smysl. Jako byť by to byl jeden člověk, kterého to zasáhne, tak jako je to je proč to děláme. Takže jako zpívat svoji vlastní tvorbu, což je podle mě v dnešní době jako extrémně těžké s tím prorazit. Pokud člověk jde nějakou svoji osobitou cestou a nehrne to jenom prostě přes sítě, přes nějaké jiné věci, což já úplně moc neumím, ale učím se s tím. Tak já si myslím, že co je víc, než to, když to vychází z tebe a je to jako osobní.
Ale samozřejmě pak tam je ten rozdíl, pak tam člověk zaspívá AC/DC a lidi se z toho můžou zbláznit, protože všichni to znají, mně to je jako jasné. Proto říkám, že vybudovat to, ať si tvoje písničky lidi zpívají s tebou, je těžké, ale je to jako tak skvělý jako zážitek. Když tam vidíš ty lidi, co je to baví a co to jako, co tě podporují, to já nevím, co je víc, no. A je to vidět, protože vlastně já jsem byla na několika tvých koncertech a když zpíváš své písničky, tak se skoro dojímáš, bych řekla. A to je krásný, terapie. Že to je fakt jako přirozený a že to ty lidi jako nacítí. Tak já si myslím, že opravdu jako tam to srdce máš velké a že díky tomu tvoje nebo vaše tvorba vlastně bude velice rychle jako vidět i slyšet. Tak kdyby jsme tady měli nějaké třeba posluchače, kteří by, nebo diváky, kteří by tě chtěli někam pozvat, tak asi můžou, ne? Co bys chtěla? Kde by si chtěla zaspívat? Jako, máš nějaký sen třeba? Tak jednou vyprodáme O2 arénu, či jo, to už jsem někde říkala, tak už teď nemůžu říct nic jiného. Ano, to. Ale jako sen, hrát pro lidi, hrát festival, prostě jako cokoliv, kde to chytí nějakou prostě skupinu lidí, co si to bude zpívat s náma, co to budou žít s náma, co prostě, protože z toho my žijeme, ta energie se musí vracet a když člověk hraje prostě pro prázdno nebo pro nějaké lidi tam někde, co tam u rautu něco jí, tak to je... Není to ono prostě asi, že? To asi úplně není poslání tady téhle hudby, kterou bychom chtěli dělat, jo. Takže jakýkoliv festival, cokoliv, kde to lidi budou chtít poslouchat a budou s tím, nebo koncert, cokoliv prostě. Tak já si myslím, že třeba i ty firemní večírky nejsou úplně špatný, že jo? Ne, to ne, to ježiš, to je. To jsme měli nedávno, ale to jsme si fakt jako zapařili, takže. Právě, že když tam jsou ti srdcaři nebo ti lidi, co se tam jdou bavit a jdou si to užít, tak je to vždycky to nejlepší. Protože ta energie, když se vrací, tak to nabíjí i nás a nám se taky pak hraje jinak. Když vidíme, že ti lidi nás poslouchají nebo se baví a užívají si to společně s námi. To se pak hraje samo. Jo, super. A máš teďka nějaký plány v nejbližší době? Teď bys nám mohla říct, kdy je teda křest tohoto alba, třeba ať pozveme diváky a posluchače. Křest alba Světlo a stíny proběhne v Praze, v klubu Varšava 28.1., což je tuším středa, takže už to máte za pár. Lístky si můžete koupit na stránkách klubu Varšava, anebo na našem Instagramu nebo na Facebooku, tam naleznete odkaz, kdybyste nás chtěli podpořit. Budeme začínat, nebo Open Door bude asi v 19, já myslím, že my budeme hrát tak 19:30. A rozhodně to bude stát za to. Přijďte. Já si myslím, že si to užijete minimálně stejně dobře jako my. Určitě, já se teda už moc těším. A ještě, já jsem si tady nachystala spoustu otázek, které jsem žádnou nevyčerpala, protože jsem to tak krásně plyne, že vlastně vůbec nemusím řešit tady ty své poznámky, ale to i tím, že se trošku známe, takže to je skvělý. Ale já mám takovou poslední otázku, kterou bych chtěla dávat všem hostům a ta zní, kdy jsi v životě cítila jako opravdu šťastná hvězda. Jestli takový moment byl. Nějaká topka. Já jsem šťastná teď, jako prostě tohle je podle... pořád. Jo, ale tohle období, které já klepu, jakože tohle období teďka mého života, já se cítím úplně nejlíp ve svém životě, cítím se vlastně nejšťastnější, nejvíc ve svém jako těle a jako duši, jako nejvíce to cítím já a jsem šťastná, že vlastně obecně můžu jako žít tenhle život, který žiju. Že můžu dělat práci, která mě baví, že mám kolem sebe lidi, kteří jsou srdcaři a jsou hodní zlatí, že mám úžasnou rodinu, že tenhle život, který můžu žít, je vlastně takovým a za to jsem šťastná. Takže jestli by úplně moment, já mám těch momentů jako moc, díky Bohu. Díky Bohu, jako jo, jsem šťastná, když si lidi zpívají naše písničky, ježiš, to by mohla, jako, prostě asi teď jsem šťastná. Tak to je úžasné. Tak já ti moc děkuji, že jsi přišla do tohoto podcastu. Já řeknu ještě divákům a posluchačům, že pokud mají nějaký zajímavý příběh, klidně mi můžou napsat, protože samozřejmě o ty příběhy bych se chtěla nějakým způsobem podílet nebo je sdílet vlastně dál a tobě přeju, aby se měla v životě pořád takhle krásně, jak se máš teďka. A děkuji ti. Děkuji ti moc, Rení. Děkuji.